V Plzeňském kraji se v poslední době objevilo několik případů mladých lidí, kteří po odchodu z dětského domova skončili na ulici. Tuto zkušenost uvádí terénní pracovnice z projektu Začni spolu. Právě s ním přišla obecně prospěšná společnost Your Chance, která v Česku působí už 9 let. Terénní pracovníci mladým lidem pomáhají hledat práci, bydlení a zařadit je do běžného života. Takhle, si vezla jsem ten dodatek k podájemní smlouvě, to je to pojištění, jak jsme o tom mluvili spolu. Chtěl bys s tím pomoct? Určitě. Terénní pracovnice z projektu Začni správně Jana Fajfrová právě pomáhá 20-letému Dominikovi podepsat dodatek k nájemní smlouvě. Dominik je nově u nás na startovacím bytě, teď si musí zřídit pojištění na takzvanou blbost, aby měl krytý záda, kdyby mu tady třeba praskla voda nebo se něco rozbilo. Jo, tady mi to podepiš tady a zajdeme spolu potom tu pojistku sjednat, jo? Dominik se do dětského domova se svými sourozenci dostal v 6 letech. Od té doby vystřídal několik zařízení, než se v 18 mohl vrátit ke své biologické rodině. No, u mámy jsem bydlel. Tam byly taky podmínky, jakože stísněný prostor bydlel taky na ubytovně, že jo? Takže jsem chodil do práce z ubytovny a někdy jsem se nemohl jít ani vyspat tam, že jo? Takže bylo těžký. Takže jsem byl třeba venku celou noc a pak jsem šel do práce ráno, že jo? Špinovej, masnej, hnusnej. A takže kde jste trávil víc času, doma nebo na ulici? Spíš venku. A jak dlouho to trvalo? Na rok a půl skoro. Domča neměl bydlení ani práci. Měl za sebou docela bouřlivý období, takže bylo a je před náma nějaké řešení dalších jakoby věcí. Doplňuje vyprávění terénní pracovnice Jana Fajfrová, která s mladými lidmi řeší nejrůznější problémy. Moje práce spočívá hlavně v tom, že radím, pomáhám, aby věděl, kam má jít, co má dělat zrovna. Prostě nahrazuje mámu. Když ti to nevysvětlím máma, prostě rodič, tak to je pak chyba, že? Díky pomoci se mohl Dominik začátkem května nastěhovat do startovacího bytu a pomalu si zvyká na nové životní podmínky. No určitě je to změna, že ještě si zvykám, že nemůžu spát díl třeba nebo vzhůru celou noc, takže to mám ještě ten spánek takový tmakovej, že jo. No a je to větší stres, co budete jíst, přemýšlet na další dny. A když jsem byl na té ulici, tak tohle mě nezajímalo, že jo. Vždycky jsem si něco obstaral. Teď bydlíte, máte zaměstnání? Mám. Dělám v baru, barmana. Takže tu pomoc vítáte. Právě. Já jsem byl v takové situaci, že bych to sám nezvládl. A prostě já jí říkám, že to je anděl. Andílek prostě. Přibývá podobných případů jako tady Dominik v Plzeňském kraji, že třeba děti, které opustí dětský domov, skončí na ulici? Je jich poměrně dost. Od listopadu teď kolega převážel z Tomažlic do Mostu. Pátý případ. Říká Jana Fajfrová, která se v Plzeňském kraji stará zhruba o 60 dětí z dětských domovů. Hlavní účel projektu je pomoct mladým lidem z dětských domovů do života, tak aby ho mohli žít plnohodnotně a samostatně. Že se to povede, věří i Dominik. Určitě si najít někdy svůj byt s přítelkyní. Bývá byt celo hezky, být šťastnej a vychovat děti normálně líp než máma nás třeba. Z Plzně Martina Klímová, Český rozhlas.